A teď přinášíme další dopravní informace. Vítám vás u nich. Stále příjezd po dálnici D11 do Prahy komplikuje nehoda kamionu, která se stala mezi Horními Počernicemi a Běchovicemi. Už se v místě podařilo sice zprůjezdnit levý jízdní pruh na D11, ale stále kolona a teď má asi 3 kilometry. A zdržíte se i na R10 u Prahy na 3. kilometru u sjezdu na Radonice, kde se střetl autobus s osobním autem. I tady čekejte zdržení, auta blokují odbočovací pruh. A přidáme ještě jednu dopravní nehodu, a to na D1. Na stém 41. kilometru ve směru na Brno havarovalo osobní auto. Naštěstí se při nehodě nikdo nezranil, ale auto blokuje levý jízdní pruh. Čekejte tu krátké zdržení. No a pojďme přímo ještě na D1. Kromě dopravní nehody vás samozřejmě přibrzdí také omezení v souvislosti s modernizací mezi Lhotkou a Velkou Býteší a Jihlavou a Větrným Jeníkovem. Pozor, ještě jedno dopravní omezení je potom na 9. kilometru ve směru na Prahu, tedy příjezd do Prahy. Tam je v tuto chvíli, nejsou průjezdné dva jízdní pruhy, samozřejmě při dopravní špičce se tu budou tvořit kolony. Toto omezení potrvá až do 21. června. Tolik aktuální pohled na stanice, 7:30, další zprávy a hezké ráno.